kamera? No jasně. Tak jo. Už tak asi jo. Půl hodiny. Že jo, ty bylinky by prostě potom určitě i jako ne úplně hezky voněly. Pojďme dál. Nejdeme dál. Proč? Ještě si musíme říct taky, že kypříme. Ježišmarež, to kypření. Ale je to potřeba říct, abyste věděli na základě čeho jsme vlastně ty zákony. Abyste věděli na základě... Na základě. Ale počkej, na základě ne. Tíže. Tak. Pardon, nesel, odkašlem. To bys asi potřebovala medvědí česnek. No. A může to být tak zásadné, že vám dokážu ty skočky zlikvidovat celou vlastně... Co jsou to skočky? Pardon, no skočky čierne malé muchy, čo skáču. Čo je velkou nevýhodou kapucinky je to, že velmi chutí některým skočky. Že by to byly jenom trvalky nebo jenom ledničky, naopak je to všechno dohromady. Ledničky jsi slyšel, víš? Já taky trošičku. Tak jo, tak jdem. Pojďme dál, podíváme se na tymiánek. A my si vydechneme. OK. Tady jsme na našem dýňovišti. Tady jsme na našem dýňovišti. Já to neřeknu. Byl ten, který bude vyhovovat úplně celý rodině. A my se vyplavíme. To můžu taky. Dobře. Tak já bych se teda teď podivil, jo? Pardon. Bílej, červenej, černej. Je to jedno? Je to všechno jako jedna rostlina? Nebo jak se s tím pracuje? Tak jsou to rostliny tři, ale v podstatě se dá říct, že jakoby nárokově jsou to dvě skupiny. Já jsem se zeptal úplně blbě, já se hrozně omlouvám, ale se musím říct, jak to jsem ze sebe udělal moc velkýho debila. Jo. Ne, pardon. Sorry. Takže papriky vysáváme někdy koncem. Vysáváme, no. Vysáváme. Takže... Jinak samozřejmě zase o cibuli by se dalo určitě mluvit dalších 20 minut, to ale není, řekl bych, v tuhle chvíli našim. Ale ještě bych ráda řekla. Dobře. Tak proč to neřekneš? Potom je to kadeřávek a je to růžičková. Tak to řekni ještě jednou, potom je to kadeřávek. Potom to je to kadeřávek. Německý kadeřávek. Ein kadeřávek. Jak jsem teda se, jako Babiš. Bylinky blízko terase. Tak jo.